Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's playe za temné elfy. Hon na bestie pokračuje. Jedni jsme zahnali tady do kouta, druhým jsme se zde ubránili a pravděpodobně přejdeme do protiútoku. Co si zabojeme jako první? Zabojeme si pravděpodobně toto jako první. A menší, možná rychlejší bitva. To bylo nejhlasitější OK, co jsem kdy slyšel. OK! Ano, smrt všem nepřátelům! Jdeme na to. Jdeme na to! Kouzelníka žádného nemáme, škoda, nevadí, ale my se přesuneme trošku. Ale si přesuneme sem, hle. Tady bude taková obraná pozice s tím šutrem. Hlavně ale máme větší výhled. Já bych se teda nejradši přesunul úplně asi spíš takhle a přesunout se ještě na ten kopec možná. Hele, my jsme seřazený tak nějak jako, že mi to vyhovuje. Takže to necháme bejt asi. Ano, ano, to víš, že seš destrukce, no, víš, že seš. Tak, zahájíme bitvu a vylezeme asi lehce na kopec. Vás s vámi už úplně asi hýbat nebudu, protože vy máte dostřel v pohodě. Já spíš potřebuji z toho kopce na ten kopec, abych viděl, kde jsou. Protože doteď je nevidíme. Blbý terén. My je zahlídneme až na poslední chvíli. A nebo mi sejmou šípomety. Jsem přemýšlel si nechat jeden regiment vzadu. Ale to bude docela asi nebezpečné. Tak, pal. Pal. What the hell? Počkej. Oni mi střílejí do vlastních řad. Jsou normální, ty joudové. Oni nejsou normální. Hele, já chci zautočit, ale na tenhle regiment takhle. Ty vole, to není normální, jako. To jsem neviděl ještě. Tak. Pojď sem. Ty zapte tenhle ten. Vy chytněte tenhle regiment, pro boha. No. Je zmasakrujou. Zap ho! Čau. Hej, já jenom tady procházím, já s tebou nechci bojovat. Ona zabila tyhle dva svý, je úžasný. Kam zase jdete? Vy zase jdete nahánět, co? Pojďte jim pomoct. Sem pojďte. Pojďte. Aje. A už zdrhli. Tak. Ten terén trošku hrál v náš neprospěch. To... My jsme vyšli na ten kopec, tak oni byli úplně na jiný pozici a... Kolik mu zbývá? 89, no tak nic. Možná proto ty ztráty jsou krapet větší, než by měly být. 35, no. 35 z toho si myslím, tak 20, co jsme udělali vlastním šípometem.
A oni se překvapují vždycky doplnit po té bitvě, i když ztratí hodně. Oni jsou jakože zranění, oni to není jakože ztratili vojáky, ale že jsou zranění. To je, ten, ta zelená, ten ukazatel, to není jakoby ukazatel vojáků, ale ukazatel zdraví, no. Já vždycky beru jako ukazatel vojáků. Hele, automaticky doplníme rovnou. A my jsme ho stejně sejmuli, takže to je super. Takže to je jeden parchant zničen. Ty si vezmi tohle, holka. A potřebuji někde doplnit pořádek. No, úplně ne, nebo jako úplně jo, ale spíš bych teďka potřeboval rychle tady znovu nabrat ty ty, jak se tomu nedávají. Znovu kolonizovat ty sídla. Tak. Tady už se hýbat nemůžu. No a tady nás čeká další bitva. Proti Galakovi. To znamená, že kmen rozparovačů bude zničen. Tohle už je poměrně vyrovnanější bitva. Ale co je tohle? Posílení trvalé sesílající... My to dáme na elitní jednotku. Jak vypadá terén? My jsme úplně 100%, co se jako stavu týče. Tady zase kopec, to je na prd tohle. Oni budou útočit, jsou to bestie. A mají poměrně, je poměrně vyrovnaná ta síla. Takže oni budou útočit, my si teda počkáme, my zaujmeme obranou formaci. Sedm je hodně málo, zkusíme štěstí. No proto. Hele, on to není zas tak velký kopec. Se zdálo být na té mapě, že to je vyšší kopec. Jízda. Tyhy, ideálně tohle. Tohle je prostě, takhle to má vypadat. Takhle to má vypadat. Takovýhle útok. A nebo z téhle strany možná, to bude lepší. Jsme blíž tady, to je lepší. Yep. Ale oni nás zase můžou odhalit dřív. Že tady nemůžeme dát nějakou formaci. Jako. No, tady je formace, ale tam nic není. To mají, kdo to mají? Bretonci to mají, že jo? Jsou hodně závislí na jízdě. Necháme vás takhle. Přepneme vás takhle. Tak. Druky pod ruky. Teď je to asi jedno, vzhledem k tomu, že oni nemají žádný velký, pokud jsem si teda všiml. Dobře. Jo, že nemusíme úplně dávat cik-cak sice, ale zase na druhou stranu zvyk je zvyk. A když si ten zvyk vytvoříme, tak nebudeme na něj pak zapomínat, na tuhle tu záležitost. Tak. Myslím, že žádný jakoby útoky ze stran možná asi úplně nehrozí. Kdyby jo, tak my tady můžeme nechat takhle tuhle jednotku. Na garončtí budou zase strážit takhle vzadu. Ono, proč nechávat, že jo, nejsilnější jednotku vzadu, ale necháváme ji tam samotnou. A vzhledem k tomu, že nejsilnější, tak ona to zvládne. Kdybych tam nechal šermíře třeba nebo něco, tak ti to nezvládnou třeba, jo? Nebo nemusí zvládnout. Takže radši tam nechám to nejsilnější. A to bude ideální. Tak. Oni samozřejmě zaútočí. Výborně, vypalte sem. Tady sevřenější formace.
To jsme zastavili úplně krásně. Ten pohled těch bestí, to není úplně něco, co byste chtěli vidět, když takhle jdete na procházku. Auč. No, moc jich nezabili. Popravdě nezabili žádnýho. Sakra. Teď už je to lepší. Teď už to dělá větší masakry. Hřebou ty bestie. Oh! A střelci začínají pálit. Snaží ty svý chabí štíty. Víte, co ještě uděláme? Protože ten jsme docela zmasakrovali. Ještě zaměříme se na tenhle. Tak, my vydáme rozkazy. Zdecimujte to takhle. A můžeme se zase jednou chvíli kochat. Hoho! Tak a teď protože... sakryš. Wow. Eparchant. S tím Razorgorem. S tím se musí blbě běhat. protože... se to nedá úplně takhle ovládat. Mimochodem, my máme dostupnou archu. Takže my můžeme dělat jako věci jako třeba tohle. My můžeme dělat věci jako... Jo, tohle by mělo jít nějak... lze aktivovat nebo zrušit pravým. Ale tohle jde i natáčet. Já jsem viděl jeden screenshot, kdy, jak teďka asi jakoby mířím dopředu s tím kouzlem, tak to šlo jakoby zahnout. Jo, že ta šipka furt takhle mířila dopředu, ale to kouzlo samotný, jakoby ten pohyb kouzla, pak mířil zprava doleva. Jak se to? Když podržím... baby! CTRL podržíte. Ale nevím teďka úplně přesně ten... Jo. Musíte podržet CTRL. Teďka jakoby si to nastavit někam, kam chci, třeba sem. Podržet CTRL a myší takhle. My vyrážíme samozřejmě, protože nemůžeme nechat jízdu bez podpory. Tak, nemůžeme nechat jízdu bez podpory. To znamená takhle. To znamená Kainův meč. Bychom bombardovali dešť duší. Co je tohle? Jeden soustředění na malou oblast. Sem to dáme třeba, já bych teďka spíš potřeboval, aha, jo takhle, ono to nejde úplně, dobře, tak to dáme, necháme to takhle, můžu, já myslím, že v tom zapouzovaném stavu můžu vyslat víc z těch, věcí najednou, ale nemůžu, protože já se chci teďka kochat samozřejmě, takže takhle. Wow. Akorát teď tam jdou naši vojáci, ale akorát přesně včas. Trošku mi tady masakruje střelce, ale to nevadí. Dobře, pauza. Zase, bohužel, to musíme takhle udělat. Tohle. Semlec. Ty. Holka, teď jsme se naučili, tyjo, úplně... úplně něco luxusního. Wow.
Hele, bez tým taky dali to zuřivost. A bez tým to taky dali. Co je tohle z toho? Způsobuje zranění kouzel silnější proti mnoha jednotkám. No tak ještě, že bojujeme proti bez tým, že? Můžeme dát nějaký buffy? Způsobuje velké zranění, no ne. Tak, hele, zapte ho, začíná mě tady štvát. Vy, pánové, se soustřeďte na co? Vy zautočte dozad těmhle s těm, protože ta jízda tady zůstala až příliš dlouho v tom souboji. Až příliš dlouho. To se mi nechce líbit. To znamená, no to vás ne, to by byl strašný masakr tam. Vy střelci, začněte kosit Belgičany. Kdo viděl trpaslíka, tak ví. Okay. Ty máš nějaký schopnosti? Nemáš nic, dobře. Zase to pustíme. Wow. Prázdno. Ty kráso, to jsou kouzla. Dopředu. Jízda. Druky. A máme bonus, super. Bez slitování, druky. O, oh, ten tam najel, tenhle je dobrý. Byl dobrý. Už není dobrý. Pojďte jízda sem zpět, zastavte se. Nagaronská stráž. Zapte ho. Přestaňte se nahánět s nima. To jsou střelci, že, Palte? Vítězství. To je, takhle se to ovládá, jo? Bez toho celého rozhraní, jo? My můžeme ještě seslat takhle. Docela zásah. A nebo... to má trošku delší sesílání. Dobrý, zásah. To je super. Co mi líbí tohle. A ještě můžeme seslat třeba semhle. Tak. Ale jo. Něco jsme tam udělali. Hezký. Dneska bude taková bitevní epizoda. Ta jízda, no, to jsme tam zase zapomněli, jsem se kochal, no, tak co. Hold, můžete mi to mít za zlý, když bojujete proti obyčejným Ungorům. Tak to jsou šílený masakry. Ano, drtivé vítězství. Nějaký penízky jsme získali. Ale bojovala s tím jejich hlavním, ale nic moc neudělala jinak. Ta s těma kouzlama, když jsme se naučili sesílat ty kouzla. 125 čarodějní elfové, tak to je hezký. To je fakt super. Šípomety, samozřejmě, klasika. Super, ta jízda, ona je lehká jízda, jo, to není žádná těžká jízda mimochodem, takže taky dávat pozor a za prvý a za druhý jsme ji tam fakt nechali příliš dlouho. To byla má chyba. Střelci v pohoda, jak kteří teda, pěchota, klasika, 93, ty se vycajchnovali teda. Hezký, doplníme o 15%, to je krásný, outroky nějaký vezmeme, tohle úplně nechci, ne. Zapte kapitány okamžitě. On zdrhá. Se mi nelíbí, protože jsem chtěl... Jo, to potřebujeme podpořit trošku. No. It cannot be done. Jako až takhle, jo? Jako fakt? Já nemůžu jít sem, protože to je v tom jeho... kruhu a já do něj nemůžu stoupit prostě, i když tam můžu jít. Proč je to takhle dokola, když tady je zjevně možnost sejít, asi? What? Já tomu nerozumím už.
Já ho budu zase nahánět. Já ho nechci nahánět. No, prostě nedostanu se tam. Já ho nechci nahánět zase, to je otrava. Zbytečná, máme penízky. Can you smell it, no. Cítím, jak mi dobiješ tohle sídlo zřejmě. Clarkaron se musí opevnit samozřejmě, tam musíme postavit. Tohle tady musíme postavit. Evidentně, tady nám chybí, tak. No a co dělají naše sídla a provincie zde na severu? Tady je to v pohodě, tady nám bude hrozit spoura brzy, tady jsme to dobili všechno, ne, zbývá ještě poslední, Malekit útočí na poslední baštu Agholu. Kde je jakási nějaká obrana. Máme jenom jeden šípomec, což je škoda teda s ním, furt stále. Tady nám hrozí, ne hrozí, tady už se to zlepšuje, tady nám hrozí něco. Tady je to na prd. Co tady postavíme? Tady by to chtělo postavit. Tady by to chtělo postavit, prosím pěkně, růst, protože tady není vůbec žádný v téhle provincii a ta provincie bude prostě pomalu nahoru. Takže tohle musíme. Rovina zášti, ta už je docela v klidu. Máme růst jenom tady, že jo, no. Máme 4 přebytek, co počkáme na 5? Počkáme na 5 asi. Není třeba spěchat. Ten dneska je zde. Co jsem dělal s Carrefourem? Co? Ta? Kam jsem jel s Carrefourem? Si tady pamatuju, hele poklad, super. Sákryš. Mě úplně překvapilo, co tam dělá Carrefour. Smečka by je mohla zabít, ale záleží, kdo hraje první. Já myslím, že Lothar hraje určitě první, no tak to je blbý. Stavět už nic, obřad nějakej... Asi ne, možná před bitvou zkusíme provést. Teď to posuneme, před bitvou jako tou hlavní pak. A tou hlavní, myslím, před bitvou se zbytky Agholu. Lothar je první, no, mi zautočí na sloup. Nezautočí. Oh, on přijel k nám blíž. Bestie, myslíte, že je dostanete teďka? Protože já s ním moc bojovat nechci, asi. Ani. Také zbytečné. Aha, kmen rozparovačů chce mír. Na to ti víte co? Ale proč ne zase, aspoň bych je nemusel nahánět a tisícovka je tisícovka, hele. Co kdybychom udělali... Vyžádat platbu 2000. Střední. Nebudem to riskovat, já chci ten mír. 1500 stačí. Já zase nechci tady půl dne nebo 10 kol nahánět někde hledat a chci se věnovat už konečně tady, tady tomu rozšíření těch mých, nebo znovu dobití, nebo znovu obsazení těch provincií a nějaký ty ekonomický taky vzpruze. Celý tohle musíme zabrat, celý tohle to musíme zabrat, tohle musíme dobít, pak když tak tady vytvořit obranou linii. A hlavně na pobřeží tady, protože Lothar evidentně bude dělat výboje. A počkej, tady máme hrdinu. Jsem jej zapomněl. Dobře. Přijímám tvoji nabídku. No ten jde úplně jinam. Ten na něj neutočí. Sakryš. To je škoda. Účinky obřadu končí. Obyť Kainovi. Malekit získal stoupence. Náklady na stavbu. Ilrišen. Zajímavé, zajímavé. Příjmy ze všech budov. Vojbový dosah v kampani. Výborně, 5%. To je krásné. My s tímhle porazíme tohle? To nevím. Každopádně s tímhle... bychom mohli...
Teď přemýšlím, co dát, jestli zlepšit kouzla, anebo jestli dát temného oře, aby byla pohyblivější na bojišti. Dáme temného oře. Tak, dobře, bestie, s těma jsme uzavřeli mír. Jak se lepší náš vztah? 54. Doufám, že toho nebudu litovat. Je možné, že budu, ale to se nedá úplně nic moc dělat. Tak, my máme ten postoj... Imunní vůči přirozeným ztrátám jenom nájezdnický postavení a to má 50%. Já nechci jet sem, protože tady dostaneme přirozený ztráty. Musíme sem. A nebo můžeme přes, no nemůžeme přes moře, protože tady evidentně není prostě pobřeží. A to je ústí řeky. A to oni to neberou jako pobřeží. Ok, tak jo, dobře. Dobře, dobře, už mlčím. Veřejný pořádek je tady dost na prd. Tohle by se hodilo asi. Poklad? Jdeme lovit poklad. Proč ne? Hluboko v rozvalinách nacházíš opuštěnou skavenskou mohylu. Uvnitř je vše pokryto vrstvičkou chaotitového prachu. Po zemi jsou poházené mechanické součástky a zvláštní zelená záře osvětluje temný kout. Co to tak mohli ti proradní krysí splozenci pohledávat? Prodej stroj zpátky Skavenům, jo, prodáme jim to, proč ne? Ďábelské zbraně, jelikož nedošlo k odhalení žádného... k odhalení žádného přepadení, neseš stroj s nepřátelným Skavenům, o kterých se ví, že rádi zaplatí za jakoukoliv výhodu nad svými nepřáteli. Ti všechno umírají, neboť to opuštění mělo svůj důvod, parchanti. Ach jo, člověk si myslí, že trhne nějaký zlaťák a ono nic. Tak, no já bych rád vyrazil s Malekitem, ale tady je problém toho, víte čeho. Tady je problém toho pořádku veřejného, minus 78 a plus 6, jenom díky, že jsme tam, díky tomu, že jsme tam a plus 6 zmizí brzy. Tak, tohle. Tady jenom tohle. To asi teďka úplně nepotřebujeme řešit. Jo. To se vždycky hodí být připraven na masakr. My tam ani nedorazíme, hele. My můžeme leda dát přepadový postavení. Protože to je jediný, co nás asi tak může teďka zachránit. Nemůžu dát ani... Já mám jenom 25% pohybu. Z nějakého důvodu teďka, ani nevím proč. Můžu dát jenom před... Úžasné. Carrefoure, co jsem s tebou dělal tady? Co jsem tady s tebou vůbec chtěl dělat, kromě objevování jakože pokladů asi? Hele. Pečem na to, jedem zpátky. Tak, zautočíme společně na to. Zautočíme společně na to sídlo, narušit doplňování, to je asi úplně tak nějak jedno. Hele, můžeme zkusit narušit doplňování. Ono sice takhle nic to neudělá, ale ona může levelovat. Tak, to je to hlavní. Jo, počkej, ale tady byl taky nějaký hrdina přece, tady... No výborně, boj se bude hodit, 1500 a fyzická odolnost. Musíme se dostat dál do... Dál, jakoby dál. A tam sbírat poklady, protože tady je to nebezpečný, tady nás kdykoliv může kdokoliv vyhmátnout. Co ještě můžeme teda k Hainovi, počet zajaců po bitvě, rychlost doplňování ztrát, příjmy z otroků, trvá to 15 kol, příjmy z kořisti po bitvě, schopnost temný prostředník, tempo poklesu otroků. My teďka hodně bojujeme a bojovat ještě budeme, budeme asi. Takže, kolik máme otroků vůbec? Teda tady 9,5 tisíce.
A to je asi dobrý, ne? Provedeme obřad. Otroky budeme získávat. Ona nám to trošku boostne všechno, tak nějak. A dáme klolo. A pravděpodobně to ukončíme. Už jsem to mohl teda ukončit asi teďka, abychom tradičně zase začínali novým kolem. Ale ne, ukončíme kolo. Uvidíme, co nám hra přinese. Doufám, že to nebude bitva teda. Ne, rozhodl se, že půjde na Hoteku Slope zase. Ale ty bestie tam jsou, někde v tom směru. Come on, bestie, come on. Kill them. Zapte je. Jo. Ne, bestie zemřeli. What the fuck? Oni měli plnou armádu a oni chcípli? What the Bestie jsou... Mise se nezdařila. Úžasný. Ty mise jsou tady takový, jakože na ně vždycky zapomenu. Northland a říše si vyhlásili válku. No on je zmasakroval teda solidně, ale... My teda vlezeme do našeho sídla. Tak. A z toho, když tak vyrazíme vstříc. My musíme... Co nejrychleji, nehledě na ztráty, nehledě na vitalitu. A založíme, usadíme. Tak a necháme to být asi dneska už, co? What the fuck? Kam si myslíš, jakože jedeš na Carrefoura, jo? Si myslíš, že jdeš na Carrefoura, jo? Počkej, hele. Kolik teda? 50%, že jo? Scheit! Přesně. Ne. 49 přesně na to jejich. Jsem ještě na svém území. Fuck. Ach jo. No, už máme 49, no. Máme přepad. A Carrefoura pro jistotu... A to je v pohodě, on tam nedojede stejně. Carrefoura necháme Carrefourem teďka tady. A necháme to být do příštího kola. OK? Ale další poklad, super. Paráda. Takže... To je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za temné fuck elfy. Tady jsou samý elfové. Ach jo, nic. My se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.